Rychlokurs před porodem u paní Kedroňové mi velice pomohl, z toho důvodu, že vlastně jsem si představila takovou tu její větičku, kterou vždycky říkala, že v podstatě si máte představit, že při tom porodu jste taková brána, která se otvírá a vlastně nejdete proti tomu dítěti, ale tím tady tou myšlenkou mu pomáháte, že vlastně to dítě prostě jde z vás ven. A vlastně pořád jsem si představovala dokola, že jsem ta vstupní brána, která se otvírá a vlastně dítě má volný průchod a pomáhalo mi to v tom průchodu, abych to dítě rychleji porodila. Takže celkový porod pak trval 5,5 hodiny a i když to bylo bolestivé, tak tohle mi hodně psychicky pomáhalo k tomu, aby všecko bez problému vyšlo. Takže se toho nebojte a určitě doporučuji kurz paní Kiedroňové. Nejvíce se zbrzdí porod strachem. To bolí. Jo, když se člověk srazí, má strach a zapne všechny svaly. Tu bolest způsobuje to, že mozek vyslal signál, že to dítě už je tak dost velké, tak samostatné, tak připravené, že je potřeba ho vypudit, rozšířit porodní cesty, které vlastně mají nároky na uvolnění svalů, šlach, kosti se musí rozšířit a to bolí, jo, to, že se vlastně začne měnit ta struktura toho, té ženy, to začne bolet. Moje tělo se připravuje na to, abych se své pánve vytvořila vrata pro uvolnění dítěte z porodních cest. U toho volně dýchejte, povolte kolínka a dýchejte a tak si ještě pohybujte a ještě, jako kdybyste to chtěli, takovým malým šroubovitým pohybem rozhoupat a otevřít ta vrata.